Určitě vás dnes potěšíme. Vyberte si z naší nabídky v 7.30. O 5 minut později se probouzí i medvídek Rakspin. Jste rychlá rota? To jsme my. Vím to zcela jistě. V tom případě... Pomoc! Mám souřadnice Lučety. Je to tady, u pobřeží Psího ostrova. V 8 hodin si užijete. Čeká na vás rychlá rota a detektiv Duck. Neohrožený Zorro vyráží za dobrodružstvím přesně v 9 hodin. Vidíte? P214 je naprosto neporušený. Pozor, v 9.20 je tady šelma. Růžový panter. Velké nebezpečí číhá na Blacka v 9 hodin a 45 minut. Ve smíru startuje Enterprise 15 minut po desáté. Byli jsme přece na jejím pohřbu. Pane, chodil jsem s ní 2 roky a poznám její hlas. Časem se bolest zmírní. Nechci, abys vyváděl. Šokující zprávu od zesnulé objeví na záznamníku McCormick v 11 hodin. Chcete se pobavit? Nic vám v tom nebrání v 11.50. Vy se ptáte, Vladimír Železný ve 12 hodin odpovídá. Zajímavosti z domácího i zahraničního sportu jsou tady ve 12.30. Chci tady mít toho Krokita, teď hned! Mužstvo! Před! Král divoké hranice. Legenda užívá ve 13.20. 5 minut před 15. se odhodlejte a vyražte za pokladem. Lež má krátké nohy a Klídko to pozná v 16.20. V 16.45 uvěříte, že Tim je v rodině pravý poklad. Co mají společného vražda a ztracený deník? Pátrejte s Jessicou v 17.10. Někde přeci musí být někdo, komu si zodpovědná. Přišla jsem si promluvit o mé nabídce práce v Paříži. Chci tedy do zítřka vrátit na mé konto 100 milionů dolarů. Takové překvapující zvraty zažijete v 18 hodin s Dynastií. 5 minut před 19. přijde na řadu Lasí a její další příběh. Vše o počasí se dozvíte v 19.20. Televizní noviny přinesou přehled nejnovějších událostí v 19.30. Poté dostane slovo sport. Vidíš, půjdu já. Kde je ten muž? Jaký muž? Báječná Angelika, báječný večer. Báječně se bavte ve 20 hodin. Aktuální zpravodajství se přihlásí v 21.45. To je léčka. Vrať se sem. Vítám tě v mém světě. Věřte, že Chuck Norris ve 21 hodin a 50 minut překoná všechno. Něco lehčího na dobrou noc vám nabídne ve 23.25 Emanuela. Hezký den můžete prožít s novou i zítra. Vyberte si 5 minut před jednou.